Dobrý den. I dnes jsou pro vás připravena tři témata z kosmonautiky. Nejprve se podíváme, jak probíhá stavba nové mobilní vypouštěcí plošiny pro rakety SLS. Druhé téma se bude věnovat zkoušce nově vyvíjeného raketového motoru Ion R. Na závěr tu máme start Falconu 9 s další porcí družic Starlink. První tři mise z programu Artemis obslouží základní varianta rakety SLS. Od mise Artemis 4 se však začne používat její vylepšená verze s výkonnějším horním stupněm. Díky tomu se zvýší nosnost rakety, ale nese to sebou i komplikace. Kvůli jinému uspořádání druhého stupně nebude možné použít původní mobilní vypouštěcí plošinu. NASA mohla jít cestou přestavby, ale nakonec si objednala stavbu z brusu nové plošiny přesně na míru vylepšené rakety SLS. V průběhu uplynulých týdnů a měsíců byla u montážní haly VAB sestavena kostra základny. Tvoří ji celkem 43 velkých ocelových dílů. Některé z nich vážily i přes 40 tun. Jejich spojení zajišťuje nejen 7526 šroubů, ale také okolo 60 metrů svarů. Kostra základny vyrostla na provizorních podpěrách, aby byl ke všem místům optimální přístup. Další kroky se už ale budou dělat na definitivních podpěrách. Konstrukci vážící okolo 1200 tun tedy bylo potřeba přesunout. Nejprve došlo k jejímu zvednutí asi o 5 metrů. Následně pod konstrukci zajel crawler transportér, který si ji naložil na záda. Obří dopravník pak popojel asi o 60 metrů a umístil základ plošiny na připravené podpěry. Tady v dalších měsících proběhne instalace nejrůznějších potrubí a elektrických sítí. Mise Artemis 4, kdy bude plošina ML2 použita poprvé, je zatím plánována na rok 2028. V loňském roce se americká firma Relativity Space dočkala prvního startu své rakety Terran 1. Nosič z kategorie malých raket byl zajímavý třeba vysokým podílem 3D tisku při výrobě nebo použitím zkapalněného metanu. Premiérový start se nezdařil a firma zakrátko oznámila, že s malým Terranem 1 končí. Nazbírané zkušenosti chce investovat do vývoje větší rakety Terran R. Zatímco Terran 1 byl schopen teoreticky vynést na oběžnou dráhu necelou tunu nákladu, Terran R má vynést 33,5 tuny. Jeho první stupeň by navíc měl být znovu použitelný. Pohon prvního stupně bude obstarávat 13 raketových motorů Ion R na kapalný kyslík a metan. Premiéru Terranu R nemůžeme čekat dříve než v roce 2026. Už teď ale probíhají intenzivní zkoušky. Takhle třeba vypadal statický zážeh raketového motoru Ion R. Bylo to mimochodem vůbec poprvé, kdy byl tento raketový motor otestován na plný výkon. K zážehu došlo na Stennisově středisku ve státě Mississippi, které se specializuje na testování raketových motorů.
10. května v 6:30 našeho času se k životu probudilo 9 raketových motorů Merlin. Falcon 9 od SpaceX tak opustil rampu SLC 4E v Kalifornii. And lift off Falcon 9, go Starlink, go SpaceX. V rámci mise Starlink 8-2 letělo na oběžnou dráhu celkem 20 družic. Ovšem největší pozornost přitahovalo 13 z nich. Šlo totiž o družice Starlink, které jsou určeny k přímé komunikaci s mobilními telefony. Prvních 6 družic Starlink z tohoto programu bylo vypuštěno letos v lednu. Další 6 pro přímou komunikaci s mobilními telefony následovala v dubnu. To, že bylo nyní vyneseno 13 těchto družic, znamená, že SpaceX pokračuje ve zkouškách celého systému. Horní stupeň Falconu 9 dopravil družice na dráhu ve výšce zhruba 290 km se sklonem 53 stupňů vůči rovníku. Z této doručovací dráhy se družice na finální dráhu přesunou sami. S pomocí svých jontových motorů vystoupají do výšky 535 km, kde začnou pracovat. První stupeň Falconu 9 byl i tentokrát použit opakovaně. Konkrétně letěl po čtvrté. V Tichém oceánu už na něj čekala plošina Of Course I Still Love You, na kterou úspěšně dosedl. Na tomto místě bychom chtěli velice poděkovat těmto 107 divákům. Tito lidé se rozhodli náš kanál podpořit na platformě Hero Hero. Pokud byste naši tvorbu chtěli také podpořit, můžete využít uvedený odkaz. K dispozici je také funkce Super díky. Pod videem najdete tlačítko, s jehož pomocí si můžete sami zvolit hodnotu jednorázové podpory